Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod Key4U.cz, ty nejlepší ceny na celém internetu. Takže zdravíčko lidičky, vítám vás u Okinaira, lovce démonů. Jak vidíte, mám to puštěný v prohlížeči. Přes launcher se nemohu přihlásit, asi musím počkat na potvrzení registrace. Tady nahoře to asi nevidíte, ale spicyword.spicyhorse.com, tak si můžete najít tuto hru. Tam je tamta. Na Facebooku a na Twitteru si můžete najít informace přes Facebook, vlastně co máte, jak se můžete i přihlásit, nebo si stáhnout launcher, pokud budete mít do 24 hodin hru staženou, takže což chci říct 24 hodin a přijde vám potvrzení na e-mail, nebo mělo by přijít, zatím mě nepřišlo. Jak vidíte, můžete tady vpravo chatovat. Pardon. A jdem se podívat na hru. Založil jsem si postavičku. Než pustím hru, tak vás upozorním na to, že budu vystřihávat loadingy. Ty jsou u mě v podstatě trošku delší a nebudu do toho mluvit. Jako mezi tím nebudu tak mluvit, nebo nebudu mluvit vůbec, je to premium. A vydáme se na nějaký lov. Zatím pojedem s tou postavou a uvidíme. Doufám, že mě nebude zlobit u toho myš. Což by mě pěkně naštvalo. Takže pustíme se do hry, jo? Možná ty loadingy nebudou tak dlouhý. Nebo aspoň ten první většinou není. Tady máte Alenku v říši divu. Třetí díl. Takže jo, tady máme našeho Akana Bounty, mistra. Tady máme dokonce mapu, kde se nacházíme. A takže si vybereme a jdeme na první lov. Toto bych měl nejspíše dostat při dokončení, a nebo se to nachází v tom sektoru. Jako obrázky jsou luxusní. Tohle jsou takový jakoby démonový vlci, vidíte, že mají 4 oči. A že má 4 oči. Nebo 2 oči. Takže já se odmlčím, až se to nahraje, tak to zase kiknu, já to. Takže jo. Mám zabít? Vyčket beast. Mám prostě zabíjet. Levým, teda pravým, pardon, máte nějaké dobití. Levým klikáte a ona ta postava chodí. Takže nějaká truhla. Je to akční RPG, možná jsem to zapomněl, tak to připomínám. Tady máme samurajský grevo. Takže asi uhlí. Je to premium. Previa moc nedělám. Nejspíš to říkám špatně. Abandoned. Tady je nějaký vlog. Jo, dostal hezky po hlavě. Jsou to nějaký šutry nebo či co. Ještě by mě zajímalo, jestli jde na ně zapískat. Jaj, to jsem nechtěl, omlouvám se. Jsem zkazil záběr trošku. Zatím se nepřišel o zdraví, je dobrý, že nemusíte sbírat ty předměty. A pokud byste chtěli z tohohle vidět víc, pokud mi to třeba nespadne nebo něco takového,
Tak není problém. Palice je dobrá. A nejenom na maso, na řízky. Takže máme vyčistit určitý sektor od příšer, od těch démonových jogurtů. Oh, hej, počkej. Zase jsem něco našel, vůbec jsem si to nepřečetl. Toto už je prázdné, počkej, co to je? To je Robin Hood, že by. Malá čestka, ano, další. Samozřejmě určitě bude obchodovat s předmětama. Je to dobré. Zatím se mi to líbí na to, že to je japonský. Japonská kultura není špatná. Je vlastně víc, jak se to říká, tam tudy se nedostanu. Tady jsou nějaký dvě bestie. No tak. Má lepší kulturu. Ne, to jsem nechtěl, ale to nevadí. Ten ve světová strana určitě. Pojď. No tak prašti, že jo? Tady máte určité věci, prachy, měšec. Tady máte dokonce, jak máte velký ping, to vidíte, já vám to ukážu. Mapu si můžete zvětšit, Mkem si to jakoby přiblížit. A zatím... Je dobré, že z nich padají věci, nějaká miska, sekira. Tak, ještě tady je někde. Jo, oni se respawnujou. Dobře. Když dáte pravej, tak... Těch jich tady je, hej! Dobře. Odkud jste vyběhli z kulturáku? Jste byli na novým Harry Potter, to je ne? Harry Potter bude, to víte? Demon Wolf, vlci. Co je kde uzavřenýho? Pejsku náš, co pak děláš? Že jsi tak veselská, kel, nevím sám, řekl bych vám. A dal si jogurta sám. Co pak to tady je? Tam už nemůžu. Taká kouzelná stěna. Není šťastný. Musím nějak rychle asi. Takže určitě to bude vyčištění sektoru. Pojď. A kdo to je? Jau. Dobře. Bude maso. Jaj, tenhle. Tady toho velkýho musím zabít. Ten má asi velký... Velký život, že? A oni ho chránějí, dobře. Return to village. Máme se vrátit do vesnice. Dobře. Tady už nic není. Takže jo. Ještě se koukneme, co bude za úkol. A já se s vámi rozloučím. A pokud budete chtít, tak samozřejmě bude další. Další pokračování. Tady máme nějaký pelt, to bude asi vějíř, či co.
Poděkujem. Samozřejmě upgradeování můžu si asi vybírat, na co to chci. Určitě si to dám do defenze. Defenze, power, zrychlení, skills a zdraví. Bude asi tady. Zatím to nechám asi takhle, no. Dobře. Jo. Takže co tady máš? Mohu se vydat znova na toto místo, abych ho dokončil celkově? A nebo se můžu vydat na nové místo? Takže... Na další obtížnost. Takže medium, středně propečený, hard a very hard určitě tady bude. Ale to až, dejme tomu, příště. Pokud vážně budete chtít. Takže čau. Bavil vás je zde z 12, i když mumlám, mikrofon mi mumlá taky, což mě velice štve a za to se omlouvám.